Honzou Pázlem, který přichází k Otrokům na přestup ze Znojma. Honzo, ty seš rodák z našeho kraje, takže seš rád, že se vracíš tam, odkud jsi vyšel vlastně do fotbalového světa? Jo, tak já už vlastně od 9 let jakoby tady nejsem v tomhle kraji, takže se vracím a jsem určitě rád, že jsem v Hradci a že jsem v Královéhradeckém kraji. Takže jo. Jak se ti, víme, že jde o první trénink, ale jak se ti zatím pozdává Hradecký klub, jak jsi spokojený u Otroků, jaký tady, když to porovnáš se Štacema, který už máš za sebou ve své fotbalové kariéře, hodnotíš tady to zázemí a tu atmosféru v kabině a tyhle ty věci, které určitě každého fotbalistu zajímají, aby se dobře cítil? Jo, tak určitě kladně, tak jsem tady zatím první den, takže většinu ještě poznám, ale co jsem zatím viděl, tak jako na dobrý úrovni si myslím a že to bude lepší a lepší určitě. Tobě dnešní trénink vyšel, ty jsi tam střílel jednu branku za druhou. Když by si sám mohl vybrat, jaký post bys nejraději zaujal? Tak něco v ofenzivě, nevadí mi na kraji nebo pod hrotem, je mi to celkem v ofenzivě jedno, kde nastupuji, takže tak. No. A zeptám se ještě na takovou nefotbalovou věc, kde bydlíš? Bydlíš v Hradci nebo dojíždíš? Já jsem od Náchoda, nebo přímo Řešitová Lhota, to je taková vesnička od Náchoda, takže zatím dojíždím. Tak my se, Honzo, těšíme, až tě uvidíme v prvním přípravném zápase, který Otroci se hrajou ve čtvrtek v takovém derby proti Pardubicím v Opatovicích a doufám, že i tam ukážeš fanouškům ty střelecký hody, jako jsi předvedl na dnešním tréninku. Ať se ti v Otroku líbí. Děkuji.